Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Minule jsem trošku tajemně říkala, že připravujeme věc, o které zatím hovořit nemohu, že vás s ní seznámím ve chvíli, kdy bude na světle božím. Nám se povedla v únoru letošního roku, jsme přesvědčili skupinu 25 senátorů, aby podali námi zpracovanou ústavní stížnost na zrušení paragrafu 28 exekučního řádu, který říká, že exekutora se vybírá oprávněný. Podle našeho názoru a díky bohu i podle názoru senátorů je toto naprosto v rozporu s ústavou a listinou základních práv a svobod. Jsme v naprostém rozporu s právem na zákonného soudce, jsme v naprostém rozporu hlavně s rovností obou dvou stran řízení. Já předpokládám, že ústavní soud zaujme trošku jiné stanovisko, než do této doby zaujímal, protože se v jedné své judikatuře k tomu vyjadřoval, nicméně si nemyslím, že to bylo postaveno tak, jak to máme dneska postaveno my. To je asi to nejdůležitější. Pak je tady jedna úžasná věc. Povedlo se mi navázat spolupráci s policejním prezidiem. Vytváříme v tuhletu chvíli pracovní skupinu, velice úzkou pracovní skupinu, které jsem já za asociaci. Je tam nový prezident exekutorské komory, pan doktor Plášil, a bude v ní člověk pověřený generálem Ondráškem, který má na starosti obvodní oddělení policií v České republice. Budeme sestavovat jakési desatero pro policisty z obvodních oddělení, kteří zasahují u mobiliárních exekucí. Všichni víme, že ti policisté to povědomí o tom nemají. Oni vědí, že mají poskytnout součinnost, vidí kulaté razítko exekuční a již je nezajímá, jestli jsou ve správné nemovitosti, u správných lidí. Skutečně minulý týden jsem řešila případ, kdy byla nemovitost dlužníka vedle nemovitost jeho bratra, oddělené katastry, nic společného s dluhem. Ale ten bratr měl hezčí dům, takže exekutoři za asistence policie zabavili majetek jeho bratra. Ve chvíli, kdy se pán odvolával na to, že bohužel s tím nemá nic společného, co to má znamenat, že vnikli do jeho majetku, bratr má tamhle dům, tam má svoje věci, tak mu zasahující policista pouze řekl, mlčte, oni si stejně vezmou, co chtějí. Nechte to být, teď vás stejně poučili o tom, že si potom můžete požádat o to, aby vám ty věci vrátili. Jsou to tahanice na týdny, měsíce, půl roky, roky. Exekutor ve většině případů, jak všichni víme, věci nevrátí, takže docházíme k tomu, že jsme u okresních soudů, po případě s odvolačkou u soudů krajských. Jsou věci, které se těžko dokazují, jako například 40 let starý traktor, což je třeba tento případ. Další, co v tuhletu chvíli řešíme, tak řešíme si, myslím, věc, která bude strašně podstatná, a to je, chceme řešit nezabavitelnou část. Prostě to málo, co těm lidem zůstává ve chvíli, kdy jim na to ten exekutor jakýmkoliv způsobem skáče. Všichni víme, že v případě jedné osoby a přednostní exekuce zůstává člověku něco málo přes 6 tisíc. Ze 6 tisíc nezaplatí nájem, nezaplatí energie, nedopraví se do práce a už vůbec se nenají. Takže snažíme se najít nějaký kompromis, on je poměrně složitý najít. My jsme se bavili někde o částce mezi 15 a 17 tisíci, aby zbývala částka na rodinu, aby ti lidé byli prostě schopni žít slušně, kulturně, platit všechny své závazky a tím nepadat do dalších a dalších dluhů. Bohužel víme, že jsou regiony, kde se ani mzda nedotkne této částky, takže s tím je opět další problém. Bude to asi velmi velká diskuze okolo tohoto.
ale my máme jednu velkou vizi a ku podivu s touhletou vizí se naprosto, ale naprosto stotožňuju s exekutorskou komorou. Až jsem byla sama překvapena, byla jsem na jejich tiskové konferenci ve středu tento týden, kde představovali nějaké jejich vize pro nové volební období a shodli jsme se tam na podstatné věci. A to je na tom, že exekutorům musí v současné chvíli být dáno právo zastavit marné exekuce. Zastavovat je ve chvíli, kdy oni zjistí, že tam ten majetek není, že to stejně nemá cenu dále vymáhat a zastavit je tak, aby do toho ten oprávněný neměl co mluvit. Protože oprávněný má exekuci zaparkovanou u exekutora na dosmrti, nic o to nestojí, exekutor koná, musí ze zákona dělat součinnost, protože se musí oprávněnému zodpovídat a tím pádem pak ty dluhy narůstají i těm lidem, kteří je v životě nezaplatí. Další problém, který v tuto chvíli vidím, je to, o čem diskutujeme, je ta úžasná novela insolvenčního řádu. Novela insolvenčního řádu, která dneska... Novela insolvenčního řádu v podobě, jak je dneska s různými obměnami už a pozměňovacími návrhy podávaná do poslanecké sněmovny, je podle mého názoru jediná věc, a to je zakládání na novou insolvenční mafii. My tady máme 153 nebo 156 dneska exekutorů a všichni víme, jak se s nima pereme, jak se snažíme prostě je dostat do jakýchsi kolejí. A já doufám, že se nám to částečně daří, protože ve spoustě případů už jsme dneska na tom tak, že když se na nás ten člověk jako na asociaci nebo na mě obrátí, tak jsem schopna s tím exekutorem ten konkrétní případ vykomunikovat a pokusit se najít nějaké řešení. Přátelé, tohle jsem byla velmi překvapena, to je jenom taková fakt jako vsuvka do tohohle toho, pak se vrátím k té novele toho insolvenčního řádu. Volala mi povinná z Brna a říká mi, podotýkám, je to bývalá trestankyně. A já jsem ji měla na starosti již ve věznici, protože mimo toho, co dělám, ještě jezdím po věznicích a pomáhám vězňům z jejich dluhy. A volá mi a říká, mám obrovský problém, vracím se z Bratislavy, byla jsem tam, pracuje tam a volali mi z exekutorského úřadu od doktora Jíchy, že mi vniknou do bytu, že na mě čekat nebudou, než přijedu, že se zabaví, co chtějí. Říkám, super, já z Prahy do Brna nedojedu rychleji než z Bratislavy, kam to je trošičku problém, kam nicméně telefonní číslo na vykonavatele, já jim zavolám. Pánu jsem zavolala, pán mi osvětlil, že na ní zkrátka čekat nebude, že ho to nezajímá, navíc jsem mu vysvětlila, že bohužel tohle je dokonce i případ, kde je povolený splátkový kalendář přímo věřitelem, který to ovšem exekutorovi nedal vědět. Tím pádem ten konal v souladu se zákonem, kam já vás chci jenom poprosit, počkejte na ní, já po vás, pánové, nic víc nechci. A on mi říká, já jsem zaměstnanec, já nemůžu čekat, já mám plán, já musím dělat to, co mi můj zaměstnavatel řekne a splnit všechny ty úkoly v tom daném místě. Tak jsem se zasmála a říkám, dobře, OK, já zavolám pana doktora Jichu. A on se smál, tý druhý straně říká, no jo, určitě, to zkuste. Tak během 3 minut mi přišla zpráva od doktora Jichy, s kterým jsem hovořila, všechno je v pořádku. Tak jsem slušně poděkovala, v tu chvíli mi volala ta povinná, říká, nevím, jak se ti to povedlo, ale najednou mi vykonavatel volala, říká, já si vyřídím ještě nějaké jiné věci, k vám se vrátím až odpoledne. A ono to někdy s těmi exekutory jde. Oni si totiž velmi dobře uvědomují, že by jim taky mohla brzo odzvonit hrana. Oni se v tuto chvíli podle našeho názoru snaží urvat všechno, co jde, než dojde k podstatným změnám exekučního řádu. A ono k ním dojde. My se dobereme k teritorialitě, čímž omezíme ty jejich mafiánské praktiky s tím, že platí zadavatelům zakázek. My se dobereme toho dřív nebo později a věřím tomu, že to nebude skutečně dlouho trvat, že ti exekutoři se budou muset pod vlivem všech těchto okolností začít chovat jako lidé.
Nicméně vrátím se k insolvenčnímu zákonu. Můj názor na to je takový, že vytváříme další mafii. Vytváříme další mafii. Dneska soudy poberou cca 30 tisíc insolvenčních návrhů ročně. Bavíme se o tom, že na nový insolvenční zákon, tak jak je navrhován, je odhadem zralých 600 tisíc lidí. Když opomenu toho, že je navrhován velmi špatně, protože sice říkají nulové oddlužení, ale on se vám po 5 letech špatně vyspí pan soudce a řekne, vy jste se dost nesnažili, takže máte smůlu, 5 let jste tady byli z posledního, nebo pre 7 let už tam dneska ani není, je tam těch 5 zpátky. Ale já si myslím, že kdybyste pracoval ve vedlejší vesnici, tak byste tam měl o 500 korun víc na tom samém místě. A podle mě jste se nesnažil, pane Novák, takže máte smůlu a těch 5 let, prostě, co jste si prožil, tak jste si je prožil, aspoň jste něco zaplatil. Problém vzniká v tom, že odhadem, pokud by těch 600 tisíc lidí došlo do nulového oddlužení, tak se bavíme o tom, že náš stát zaplatí insolvenčním správcům 54 miliard. 54 miliard, které musí někde vzít. Není to malá částka, vezme si je na školství, vezme si je na zdravotnictví, vezme si je na zvýšeném výběru daní. Všichni víme, že to nakonec zaplatí celých 10 milionů. Přitom řešení se mi jeví naprosto jednoduché, naprosto rychle vyřešitelné. A to je právě změnou exekučního řádu v tom, že když povolíme exekutorům zastavit marné exekuce, tak se zbavíme přibližně 600 dlužníků. 600 tisíc dlužníků zastavováním marných exekucí. V tu chvíli nám v systému zbyde cca 300 tisíc lidí, kteří mají šanci se z toho dostat buď normálním odlužením, anebo normálním splácením tomu exekutorovi. Navíc při nápadu 600 tisíc insolvencí to ty soudy s tempem, že navýší a budou dělat teda 50 tisíc insolvencí ročně, tak je budou dělat 12 let. A za těch 12 let nám nesmí přibýt jeden jediný dlužník, který by chtěl vstoupit do normální insolvence, protože ta kapacita na to není. A nebude. Exekutoři jsou schopni odhadem řeknu do půl roku ty exekuce pozastavovat. Tím pádem bychom se dostali do stavu, kdy pokud budou budou skončeny marné exekuce, tak máme obrovskou šanci vrátit spoustu lidí do normálního pracovního systému. Vrátí se do práce, tím pádem, kdo na tom vydělá opět a jen zase stát. Protože se zbavíme spousty lidí v šedé ekonomice a ten progres, když jsme počítali při 200 tisících lidech, tak jenom na odvodech a podobných záležitostech by stát vydělal navíc cca 10 miliard ročně. A to se nebavíme o tom, že jsou jim třeba vypláceny nějaké dávky hmotné nouze. S tím jsme vůbec nepočítali. Počítali jsme jenom s čistým příjmem pro stát ve chvíli, kdy ti lidé skutečně budou pracovat a ne za nějakou převratnou vysokou mzdu. Bavili jsme se o mzdě 15, 18, 20 tisíc. Je tady. A já jsem to úplně zapomněla, jsem vám chtěla něco říct, že běželo mi to hlavou, že je to strašně důležité a říct vám to musím. A opravdu netuším, co to bylo. A já se na to možná vzpomenu, když budu takhle ještě chvíli zvolit. Davide, nevíš, co to bylo? Dobrý, smaky. Vím. A to je věc, po které jsme šli, kdy se málem... Přátelé, upřímně říkám, kdybych v tu chvíli nebyla tady v Pardubicích, nasazením s vedením pardubické věznice, tak a byla jsem v Praze, tak jsem skočila do auta, jela jsem a zakroutila jsem krk Tomiu Okamurovi. V pondělí jsme vydali oficiálně jakési
body, 5-6 bodů, který chceme jako asociace v letošním roce dosáhnout. Já ve čtvrtek mi volá kolega, protože věděl, že jsem tady na jednání, a říká mi, hele, nekoukáš černou náhodou takhle jako na duel, na Soukupa, a já, ne, nekoukám, mám jednání. A on mi říká, no, to je možná dobře, říkám, co se stalo. Povídá, no, já nevím, to mi tam řekl, že chce zrušit DPH na exekuce. Já jsem málem omdlela, protože to byl jeden z našich stěžejních bodů. A strašně se mi líbí, jak všichni křičí a všichni to omílají, říkám, DPH na exekuce nemá být. Ano, nemá být. Je to 1/5, kterou ten povinný platí úplně navíc nad všechny odměny exekutora. 1/5, kdy při více četných exekucích by byl schopen část té další třeba uhradit. Technickou. Soudní poplatky jsou bez daně. Ano, takže, ale pozor, já budu mluvit, jo, no, já to dokončím, no, ale... protože samozřejmě, já když říkám, budeme něco dělat, tak o tom jenom nemluvím. Tak proto samozřejmě už něco dělám. Já jsem se sešla dvakrát s ministryní financí Schillerovou. Když jsme se sešli poprvé, nastínila jsem jí problém, řekli jsme si nějaká čísla, protože nám daňová správa dala podklady, takže víme, že cca 250 až 300 milionů ročně odvedou exekutoři na DPH z vymožených peněz, z jejich odměn. Ona mi říká, to není takový výpadek, pokud to pomůže těm lidem vrátit je rychleji do systému, tak výpadek 250 miliard v objemu státního rozpočtu, není nic, co by bylo hrozného, nicméně nemůžu vám nic líbit. Promluvím se s kolegy, jestli nám nebrání nějaká směrnice v tom, abychom to DPH zrušili. Brání. Přátelé, na dalším jednání jsme dospěli k tomu, že máme úžasnou směrnici Evropské unie, která nám jasně říká, co může být osvobozeno od DPH, anebo co může být alespoň ve snížené sazbě DPH. A bohužel osvobozeno od DPH může být všechno, co nějakým způsobem souvisí se státní správou. Bohužel exekutoři jsou i podle důvodové zprávy soukromým podnikatelem. Takže nelze osvobodit exekutory od DPH, je to tak. Ale nicméně teď je to DPH. Tak to není DPH. Nicméně. No, ale je to furt je to odměna. Oni jsou soukromí podnikatelé, mají to jako odměnu, je to jejich zisk. Takže soukromí podnikatelé. Protože tak někdo v roce 2001 zavedl. Kdo ten zákon zkrácí? Já si promluvím, když vám do toho skáču, a kdo jim sebere ten 5-17 násobek konečné... Ale to není 5-17, k tomu se možná dostane. Prosím vás, já to dopovím, já fakt musím odjet. Já fakt musím odjet, jo. Já se doberu toho konce, protože mě ten konec přijde úžasný. Spousta lidí na to kouká jako, no jo, ale to je hudba budoucnosti. Ale já to dělám roky pomáhám. A neočekávám úspěchy za den. Neočekávám. Vím, že jsou věci, na kterých se musí pracovat měsíce, roky, týdny. Jsou věci, které jsou jednoduché a jdou domluvit nějakou směrnicí. Bohužel DPH to není. Paní ministryně Schillerová našla v nové směrnici Evropské unie, kterou teď budeme přijímat, za 2 roky má u nás začít platit, tu díru, že my si budeme moct určit, kdo bude úplně osvobozen od DPH. Takže jsme uzavřeli jakousi gentlemanskou dohodu, že až bude směrnice platit, tak se sejdeme znovu a budeme řešit to, že v tu chvíli je možno zbavit lidi plátcovství DPH s odměn exekutorů. Na jednu stránku jsem z toho měla strašně smutný pocit, že budeme čekat, na druhou stránku si říkám, je lepší počkat a pak se toho zbavit, než nedělat nic. Odměny exekutorů. Exekuční řád jasně říká. Odměna exekutora, nebo respektive vše, co jde k exekutorovi, se dělí na 3 části. Je to buď snížená odměna, anebo odměna v plné výši, kdy je to 7865 korun. Hotové výdaje a plus je to 15%, nejvíce 15% z vymáhané částky, včetně příslušenství.
Dlužil jsem 1500 saků práce se všemi soudními poplatky, navýšeno to bylo na 6000. Proč? No to je krásný. Já mám lidi, no, kteří z 30 korun... No krásný to neexistuje. Proč? Z 30 korun platí 18 000. Ne, proč? Tady by se mělo srovnat, že jsme, a já vím, že vy bojujete za dobrý věci, stejně jako paní Vachová, která zbavuje toho novorozence, ale my jsme banánová země a nikde v západní Evropě, dokonce ani v Americe, v žádném americkém státě nebudou exekutoři tolik, co u nás. To by bylo potřeba už jasně říct, jinak tady vznikne opravdu takový tlak mezi lidem, který je v exekucí. My to všichni víme, musíte to říkat. Jo, ale my se snažíme... Jak je možné, vy jste říkala, že to je dobrý, jak je možné, že jsem saku práci se vším z těch 800, teda co mi tam zdovatil, 1500 a 6000. To znamená, já jsem si spočítal, že na exekutora šlo asi 4500. Pak tam byla snížená odměna exekutora. Jak snížená? 4500 korun z konečné částky 1500. Vysvětlíte mi to. Pokud je státem stanoveno, pozor, dodržel. Pokud je státem stanovená odměna 7865 korun při normální exekuci, při bagatelních částkách je ta odměna nižší. To snižoval Pelikán. Snižoval ji na 3000 nebo 3500. S tím, že když zaplatíte v dobrovolné lhůtě 30 dnů, dobrovolnému plnění má nárok na 50% pouze z této částky. Takže bavíme-li se o tom... To znamená, bagatelní částky je 3 až 3, 5 nebo 7, 8. I když je to částka, která je kolem 1000 korun. Ano. No tak jsme konečně u toho. Toto v žádném evropském a dokonce v severoamerickém státě neexistuje. Dobře, to všichni víme, ale... Ne, to není, to je tady potřeba říct. Protože vy tady se snažíte, já to kávu, tlačit něco za pomoci prostě své vůle, ale mělo by být jasně tomuto typu, myslím, informačními cestami řečeno. Toto, co tady máme, to má jenom prostě jedna jihoamerická a dvě africké země. Ne, ještě Albánie, vyvedu vás o malu. Ještě Albánie. My a Albánie jsme jediný v Evropě. Taky jsme jediný, kdo... Jirko, zasáhnu. To takhle nemůže být. Nemůže mít někdo štěkat, když někoho neskončila. Tak ještě není diskuze, protože já to chápu. Taky jsme došli k tomu, že snížením exekučních odměn nám bohužel, tím, jak je minister Pelikán snížil, tak jsme došli k tomu, že se nám více rozmáhají mobiliární exekuce a odvozy majetku. Protože tam se sice tvrdí, že je zastropováno, ale zastropováno není, takže nám to tam na tom prostě obrovským způsobem narůstá. Našli si jinou cestičku. Ano, přesně to, co jsme předpokládali, co jsme říkali, že prostě k tomu dojde. Bohužel k tomu dochází. Já věřím tomu, že ve chvíli, kdy dosáhneme teritoriálního systému, ať teda buď změnou exekučního řádu, anebo ústavní stížností, která k tomu ten exekuční řád donutí, tak se zbavíme i tady těch hrůzostrašných částek, kdy platí povinný 10 000 korun za provedení mobiliární exekuce s aše do hodonína. Co exekuce pro novorozence? Exekuce pro novorozence. Víte, oni všichni říkají, že prostě nelze exekuovat třeba, a vydal to i Český telekomunikační úřad, vydal se Šabatovou prohlášení společné, shodné o tom, že pokud vzniknou na mobilních operátorech dluhy dětem, kterým nebylo 18 let, tak je nebude vymáhat. No, on nejenže vymáhá. On nejenže je vymáhá, ale když se odvoláte na toto rozhodnutí, tak ty soudy na něj absolutně neakcentují. Co se proti tomu dá zákonně dělat? Zákonně se proti tomu nedá dělat vůbec nic. No, zákonně se nedá dělat vůbec nic. Bohužel jsme u toho, že pokud se nám nepovede pomalými kroky nějakým způsobem Skorigovat tu činnost a musíme ji korigovat zákonně. A tím pádem neumíme zázraky, neumíme nikdo. Bavíme se napříč politickým spektrem, řešíme to, bavíme se s exekutorskou komorou, snažíme se udělat první, poslední. A já říkám, daří se nám. Je spousta věcí, která se nám povedla a jsem přesvědčena o tom, že se nám
v nejbližších měsících povede docílit aspoň těch základních věcí, jako je to zastavování marných exekucí, jako je to desatero pro policisty. To jsou prostě věci, které nás v tuto chvíli trápí nejvíc. Ne, nejvíc, když v tuto chvíli lidi trápí ta strašlivá částka, kterou bude exekutor za marginální dluhy. Za to, to, že jsou... Víte, my jsme si dělali statistiky. A to, že exekuce může spadnout třeba i na bývalého manžela nebo i na spolubydlící. Exekuce nemůže na spolubydlícího padnout jinak, než je prováděn výkon mobiliární exekuce a jsou zabaveny jeho věci, kdy existují zákonné prostředky, kterými lze vyloučit tyto věci z exekuce. Pozor. Jo, zase ujasněme si. Já se v tom zákoně nevyznám. Já znám důsledky. No. Počkejte na důsledky. On asi řeší, protože mě tam veze. Takže předpokládám, že tu schůzku řeší. Takže nějakým způsobem prostě... Daví, co je? Už jsou tam? Co? Že volali, nebere mi telefon. Ani ode mě to nebere? U tebe. Půjčme tady, jo, odemkni si ho, teď heslo znáš. je to skutečně, já jsem vždycky říkala, že je to hrozný boj, že je to boj s větrnými mlýny, že se obávám toho, že se nám nepodaří těch změn dosáhnout. Na tiskové konferenci exekutorské komory jsem povídala jednomu z čelních představitelů, panu magistru Tunkovi, když jsem viděla ty jejich vize, říkám, kdybych těm vizím věřila, že ve 100% to myslíte tak, jak je to tady napsáno, tak já vzdávám funkci prezidentky, jdu si zažádat o dotační titul a půjdu kopat tunely pro žáby, protože já se nebudu mít s kým prát, já nebudu mít do koho kopat, já budu prostě v situaci, kdy budu muset chodit a říkat, teď vy jste vlastně hrozně hodný hoši. Říkal ještě, že vím, že polovina těch vizí je tady jenom na papíře a skutečnost je úplně jiná. Takže práce budeme dál, vždycky spolu budeme bojovat, až do chvíle, než nějakým způsobem docílíme toho, že ten stav bude naprosto vyvážený. Protože to je to, o co nám jde, o vyváženost. A co kdyby to bylo dluhy v civilizovaných zemích? Dluhy se musí platit. Já si vás vážím, ale to je mírný pokrok v mezích nezákonného českého zákona. No taky se na to můžeme vykašlat, nedělat nic a nechat to čungli tak, jak je. Já se vám omlouvám, ale vy jste první, kdo se tím zabývá, kdyby tady stálo místo vás, že v exekutorské komory, tak by si to zasloužil nic. Já vám jenom říkám, že ty, na který to padá, tak ty budou žádat daleko víc. A jak známo, tak revoluce je trest za nedostatek revoluce. Víte, ti exekuovaní lidé, a já mluvím s desítkami exekuovaných lidí, ti exekuovaní lidé nadávají na sociálních sítích, připomínkují, nic se jim nelíbí, já je zastupuju, já ale otevřeně řeknu, že 1/3 těch lidí je v tom vlastní vinou. Bez jakýchkoliv pardonů, můžou se za to sami, já se budu vždycky a rvu za těch 70%, kteří se do toho dostali vlivem nějaké životní situace, vlivem toho, že na ně spadlo něco, co na ně vůbec spadnout nemělo. A za ty se budu rvát vždycky. Ale pokud mi těch 30% lidí bude řvát a říkat, tohle je špatně. Ale oni, pozor, oni budou řvát jenom na těch sociálních sítích. Ne. Jo, jenom na sociálních sítích. Já žiju mě, jenom... to je můj zájem, ale já jenom chci říct, aby bylo řešeno, co jsou největší zlořády. Vy tady v rámci zákona chválihodně řešíte věci, které z mého pohledu jsou nuance. Ale to, že ten člověk si za to třeba může sám, ale kdyby žil v Německu nebo v Polsku, nikdy by mu to nemohlo narůst ze 40 korun na 6 tisíc. Bohužel, takový je právní řád našeho státu. Tady bezprávní řád, to je potřeba. No, ještě... Bohužel, ale je to tak. Ale teď nastává ta základní otázka, a jsme na začátku, my jsme se spolu kvůli tomu taky hádali. Jak ten bezprávní řád chceš změnit, když nepůjdeš volit? Podívejte se, přátelé. Hlavně nevíte, že to na Denisu Rohaného, která to má probat, co to je za nesmysl.
kopat do svýho obhájce, jako. Ne, víte co, já jsem zvyklá, do mě kope spousta lidí, kteří si myslí, že umí, ne, že umí zázraky. Ne, vůbec, já se bavím tady. Vy si je vědoma. Ty nevíš, koho si je vědoma, čeho si je vědoma. Do řešení vyjádří něčeho, co je naprosto bezprecedentní. Protože je neumím změnit v základu. Je potřeba si uvědomit, že změnit exekuční řád od začátku, je ho vzít, přetrhnout, napsat ho znova a dobře. Napsat ho znova a dobře, ale to nikdo ze stávající politické garnitury neudělá. To je potřeba si uvědomit. Já vám jeden příběh, v roce 77 si všichni mysleli, že nikdo nezmění zvořády dnešního, napsala se karta a to se plánuje právě. A my se na základě dozvěděli, jakým způsobem tady žijeme, jako zvalování. Podívejte se, problém je, posíláte to na Evropskou unii, posíláte to všude možně. Bavíte se s celosvětovými neziskovkami, snažíte se vysvětlit, jsou z toho zděšený, ale nikdo s tím stejně nic neudělá. Jediná možnost, jak s tím něco udělat, je 101 hlasů poslanecké sněmovny. To je jediné, dokud nebude 101 zákonodárců, kteří budou ochotni se domluvit a udělat toto, tak já jsem vděčná za každou takovouhle. Jednu větu, za jedno slovo v exekučním řádu, které se změní. Pokud je to za rok 2016 dělalo 350 miliard celkem, tak oni mají velký prostředky na to, aby poskytli těm poslancům dostatek prostě motivačních faktorů. Už jsou tam, Davide, už jsou tam. Domluvil jsem to čtvrt, půl. Jo, dobrý, super, se znáte, děkuju. Takže děkuju, máme víc času, díky tobě. Takže je to prostě celé o tom, že všechno měníme po kouskách. Po malinkých krůčcích, bohužel s tím, jak dneska vypadá rozložení poslanecké sněmovny, je to obrovský problém. V duchu pevně věřím tomu, že ve chvíli, kdy se vytříbří nějakým způsobem politické vedení naší země, budeme mít nějakou stabilní vládu s důvěrou, takže už se bude dát dál vyjednávat. Neříkám měnit, ale vyjednávat. Snažit se vysvětlovat. Kdykoliv se hlasovalo v poslanecké sněmovně o jakékoliv změně k exekucí, v minulém volebním období opomenu mé oblíbence ze sociální demokracie, kde jsem jejich hlasování vždy proti nepochopila, ale vezmu hnutí ANO vždycky hlasovalo proti jakékoliv změně. Já, jak jsem v tuto chvíli měla tu možnost hovořit s paní ministryní Schillerovou, tak jsem zjistila, že v podstatě oni žijí v hrozném klamu. Pan premiér, dneska v demisi, žije v tom, že 80% povinných jsou ti, kteří si vzali půjčku na dovolenou, kteří si půjčili na dárky na Vánoce, anebo byli strašně nezodpovědní. My máme hotovou statistiku, dělali jsme ji na bezmála 5 000 dlužnících, což se teda pochválím, vzhledem k tomu, že průzkumy volebních preferencí se dělají na 1000 lidech, tak my jsme zvládli na skoro 5 000 vzorku a došli jsme k číslu 28%. 28% je těch nezodpovědných. Bohužel, my jsme v situaci, kdy máme, já jí pak pošlu klidně tu statistiku, jo. My jsme bohužel v situaci, kdy máme obrovské procento povinných, kteří se do té situace dostali druhotnou platební neschopností, buď tím, že zaměstnavatel v době krize krachnul, nedostali výplaty, nebo byli OSVČ, nezaplatila jim firma za jejich práci. A to 18% číslo, myslím si, že je to 18%, nechci vám teď lhát, skutečně slibu pošlu ty přesná čísla, je pro mě naprosto děsivé. Myslím si, že i pan premiér byl, když tu statistiku, protože jsme jim poskytli, viděl konečně trošku v obraze a uvědomí si, že se nebaví s bandou debilů, kteří si koupili dětem na to, aby jim koupili nejnovější iPhone, anebo je vzali do Chorvatska.
Samozřejmě stále dokola a i od politických špiček padají otázky ze státění exekutorů. Jsem divná, možná by se mi to mělo líbit, ale mně se to nelíbí. Mně se to nelíbí z jednoho prostého důvodu, protože se obávám toho, že se dostaneme do morálního hazardu a dostaneme se před rok 2001, kdy ta vymahatelnost toho práva skutečně nebyla. A vzhledem k tomu, že skoro celá jedna čtvrtina těch dlužníků je v podstatě zároveň věřiteli, tak se na to snažím nahlížet s obou dvou pohledů. Jak z pohledu toho věřitele, tak z pohledu toho dlužníka. My jsme navrhovali, že pokud by mělo dojít k nějakým oddlužením, celoplošným, odpouštěním dluhů, tak říkám rovnou, tak jsme říkali ano, odpustme těm lidem úroky, náklady, soudní poplatky, ale neodpouštějme jim jistiny. Dostaneme se do precedentu, který nás může v budoucnosti zničit. To je právě ta lichva. Člověk má zaplatit to, co dluží, a nikoli dá zaplatí-li za marginální částku 7 až 17 násobek. Zaplatí-li ti lidé svůj dluh, což je v 80% v jejich silách, tak tím pomůžeme všichni všem. Ono, když mi pak přijdou na stůl papíry, kde je původní dluh 204 tisíc a za dva roky je z toho 1 milion 680, tak se toho trošku děsím. Děsím se toho, kolik nám běhá dneska ještě exekucí z rozhodčích doložek. Rozhodčí doložky, které dneska jsou napadnutelné, lehce zastavitelné exekuce, které z nich vznikly, protože jsou protizákonné, ale opravdu mám obavu, že minimálně 300 tisíc exekucí nám běhá ještě v rozhodčích doložkách a to si myslím, že jsem velmi střídma. Velmi střídma. Já jsem včera byla v Mostě, a protože tam pomáhám hospodářské komoře a scházela jsem se s dlužníky z Mostu. Všichni víme, ten sever je velmi specifická sorta. Já jsem tam měla 12 lidí. Z toho 9 lidí mělo exekuci, která vznikla na základě rozhodčí doložky. A existuje pro ně velmi jednoduchý způsob, že? Celé zastavit. I když i to je na jednu stránku morální hazard. Ale vzhledem k tomu, že u většiny těch společností je tak vysoké příslušenství, tak si říkám, proč jim nedám trošičku okusit jejich vlastní vrba a nezastavovat. Takže zastavujeme, na stránkách máme vzory na zastavení proti rozhodčím doložkám, nemajetnost, já si myslím, že tam je snad už úplně všechno, teď jsem tam naposled dávala vzor vyškrtnutí věci ze soupisu při mobiliární exekuci. Neumím těm lidem pomoct nijak víc, než že když zavolají, tak se pokusíme jim někdo poradit, že když je tam obrovský problém a přijedou ti vykonavatelé, tak když už nic jiného, tak se snažíme být jako ta právní opora na tom telefonu a říct jim, na co mají právo, nemají právo, co mohou a nemohou dělat. A zároveň potichonku, a moc to nikde neprezentujeme, vždycky se o tom bavíme až ex post, se snažíme ty věci měnit. Jak tím policejním prezidiem, tak tím zrušením DPH, tak tím, že teď se budeme skutečně po jmenování nového ministra spravedlnosti snažit nějakým způsobem apelovat na to, aby zabil dvě mouchy jednou ranou místo odlužovací novely nám skutečně dal tu jednu větu do exekučního řádu a my jsme se těch marných takzvaných C-čkových exekucí zbavili. Abychom ty lidi vrátili zpátky do systému, snažíme se je informovat, snažíme se dělat první poslední. Neumíme víc a já budu jedině ráda, když se najde někdo, kdo nám s tím pomůže. To je ode mě asi všechno. Jenom takový krátký, čistě teoretický dotaz. Setkávám se s tím, že
řekl správně, laická veřejnost se domnívá, že věci by prospělo zrušení soukromých exekutorů a vrátit exekuce vlastně do kompetence soudu. Myslíte, že by to teoreticky prospělo věci? Víte co, neprospěje to věci. Jsme u toho, že stát to jenom, my jsme to počítali nahrubo. Nahrubo jsme spočítali, že jenom na první rok tohoto fungování, protože nejsou budovy, nejsou lidé, není nikdo. A pozor, je třeba si uvědomit, že sice ten povinný zaplatí menší náklad tomu exekutorovi, který je soudní, než tomu soukromému. Ale tu mzdu toho soudního exekutora platí celý. X milionů lidí v produktivním věku, protože tím platí tu státní správu, jejímž on je zaměstnancem. Takže to znamená, že 1 milion lidí bude prostě totálně platit, aby těch 9 milionů lidí nemělo zvýšené daně. Ne, to není o tom. O tom to přece není. Úplně upřímně, dneska existuje systém předexekučních výzev. Když jsem o tom mluvil, 10 let mi to nepřišlo. Já o tom píšu, nejsem jí pojedinělý případ. Víte, to je způsob, jakým rýžují ty exekutory. A je to, na tom nerýžuje exekutor. Exekutor má furt ty samý peníze. Ať vám to sdělí po týdnu, anebo po 10 letech. Z těch úroků on se moc nenažere s odpuštěním. Tam se nažere ten věřitel za těch 10 let. Na úrocích, já nevím na čem všem, jo? Na, jak se to jmenuje? Poplatky z prodlení, jo? Na příslušenství prostě, jo? To je ten největší problém, to je potřeba si uvědomit. A bavíme se o tom, že teda, bavíme se o 6 až 8 miliardách pro to, aby byly zřízeny budovy, vybavení a všechno. A to je první rok. Dneska mají soukromí exekutoři 20 000 zaměstnanců, možná 30. Nemýlím-li se, najmeme 20 až 30 tisíc státních zaměstnanců? Nenajmeme. A dostaneme se do situací, kdy se vrátíme před vymahatelnost práva. Ne, když se vrátíme se zpět, bohužel jsem přesvědčila, když se vrátíme zpátky do stavu, kdy budeme potkávat takový ty hezky rusky mluvící kluky a všichni se to budou vymáhat tímhletím způsobem. Začneme tady po sobě zase střílet, protože ty soudní zaměstnanci nebudou motivováni jinak než svým obyčejným platem. Jaroslav Janota prostřelil dveře a byl za to vlastně... Mně je pana Janoty velmi líto. A my jsme jediný, akorát, že naše média se toho nekoupili těch případů. Mně je pana Janoty velmi líto, myslím, že to byl velmi... Ono se střílel, protože zůstane systém. Ale nebude, nebude. A já vyzývám a říkám to vždycky všem. Přes. Říkám to vždycky všem. Přátelé, jestliže se k nám někteří exekutoři či jejich vykonavatelé chovají jako dobytek, ukažme jim, že my jsme ti lepší. My se tak chovat nebudeme. Jistě, tak to je jednoho... kulturní lidi, ale kolik procent je kulturních lidí? Já si myslím, že i ten nekulturní člověk dneska už chápe, že si tím vůbec nepomůže, protože ví, co mu hrozí za trest. Víme všichni, že exekutorská komora podala na naše členy asi 20 trestních oznámení jenom za to, že si dovolili na Facebooku schvalovat útok chlapců v Plzni na vykonavatele soudního exekutora Jíchy. Takže ty trestní oznámení tam lítaly horem dolem. Díky bohu policie všechny odložila, co mám zprávy. Ale my se snažíme dodržovat zákon. Chci to po všech členech, chci, aby jsme tak fungovali. Dobře, ale porušuje ten bezprávní zákon. A já vám řeknu, k čemu to povede. Vede to zvyšování exekuční emigrace. Budu o tom teďka psát dlouho. Jak podle vás vypadá exekuční emigrace? To by mě docela zajímalo. Znám jednoho člověka, který žije ve Španělsku, jednoho v Německu. No, jeden, dva lidé. Já takový znám asi 10. Bohužel třeba 4 z toho jsou otcové dětí, kteří tady nechtějí platit alimenty, vědí, že by tady přišli o řidičák a o všechno. Upřímně takového dlužníka bych já osobně vzala a hodila bych ho tady rovnou z té terasy dolů. Jestliže se bavíme o tom, že 836 tisíc lidí v exekuci,
A my na vzorku 5000 lidí zjistíme, že máme 10 lidí, kteří se nám odstěhovali do zahraničí, anebo se zřídili v zahraničí účty kvůli tomu, aby jim nemohly být obstaveny a tady pracují na černo, tak je to naprosto mizivé procento. Já jsem z druhé strany, já vidím konkrétní případ. Já mluvím denně s 30-40 lidmi, kteří mi píší, vysvětlují svoje případy, posílají papíry, volají mi, že exekutor jim běhá doma mezi malejma dětma v botech, co mají dělat. A zároveň, jak při tomhle vypění, můžete pořád přemýšlet jako statista. Musím. To je prostě zlořád. Ale já musím, já když budu stát a křičet a nebudu se snažit chovat ke všem korektně a hledět na to ze všech stran, tak dopadnu tak, že mi každý ten politik, s kterým se můžu dneska bavit a můžu se mu podívat do očí, takhle zabouchne ty dveře. A to ne! Ne, já se vám za to kladím, ale já se to ne. Já prostě musím zachovat tu korektnost na všechny strany. Je to pro mě někdy obrovský kompromis, je to pro mě někdy, že bych někoho uškrtila, samozřejmě ne žádného exekutora, ale někoho, ale vím, že tím, že se snažím ten kompromis najít, byť třeba není takový, jaký jsem si představovala já, ten výsledek, ale je tam to zlepšení opravdu malinkaté. A pomůže byť 10 000 lidí. Můžu se zeptat na jinou věc? Ano. Dneska, když povinný navrhne zastavení pro nemajetnost, exekutor bez souhlasu oprávněného to pošle k soudu, rozhodně soud většinou to zhodí kvůli tomu, že to neřekl exekutor, ale... Pozor. Ty soudy to schazují z úplně jiného důvodu a to je tam ten obrovský problém. Judikatura 98% okresních soudů ve věci zastavení exekuce z důvodu nemajetnosti spočívá v tom, že říkají, váš zdravotní stav se zlepší, vy můžete ještě dědit po rodičích, co když vyhrajete ve sportce, nedej bože, to už jsme měli v rozsudcích. Výhru v loterii, tak bohužel taková situace je. Nicméně my máme na stránkách judikát Krajského soudu v Brně. Podívejte se na ně, někde to tam najdete, anebo napište na asociaci a my vám ho pošleme. Který říká, že se neřeší situace do budoucna, ale situace v tu chvíli, kdy ten dlužník v té situaci je a o to zastavení žádá, že potom by tento paragraf zákona byl naprosto zbytečný. Což je taky obrovský pokrok, že jsme to dohnali až k tomu, že teda nějakým způsobem tohle to máme. Já mám v ruce třeba jeden strašně podstatný judikát, který teď začneme nějakým způsobem používat. To je judikát, který vydalo opět okresní soud, a který říká naprosto jasně instituci, která nemá jinou možnost pro státní, než vymáhat přes exekutora presní má smlouvu povinně, že pan exekutor má pravdu, když odmítá pro ně vymáhat 1670 korun. A že má pravdu v tom, že nemá cenu vymáhat takhle malou částku, když ty náklady budou takhle velké. A jestliže mi soud řekne, že při 1600 korunách exekutor vymáhat nemá, že mají být voleny jiné způsoby vymáhání, nebo dochází k porušování exekučního řádu, kde je jasně napsáno, že musí dbát práv i povinného a postupovat šetrně, tak, aby ho nepoškodil, tak už i takovéhle judikáty máme. Ve chvíli, kdy je začneme asi používat trošku hromadněji a říkat to těm lidem, hele, podívej, tady jeden soud řekl, jako, že exekutor by to vymáhat neměl, ať se prostě někdo zvolí přiměřený způsob, třeba celní správu, co mu v tom brání za 500 korun, což u státní instituce nejde samozřejmě, ale u těch soukromých to jde, u těch soukromých věřitelů. Takže my hledáme svým způsobem takovéto fídle. Aby ty soudy prostě sjednotily judikaturu, aby jsme to dostali co nejvejš, aby jsme se dostali třeba k judikatuře už nejvyššího soudu v takovýchto věcech a mohli jsme tyto věci normálně pro ty klienty použít.
To je ta naše práce. Ten druhý říkáte, že exekutor odmítá to vymáhat, ten je na stránkách taky přístupný. Není, nicméně já vám z něj můžu poštovat citace. Já vzhledem k tomu, že je to judikát určený, tím, že já dělám stálou členku poradní komise tady v Pardubické věznici, a ještě navíc k tomu všemu teda, tak je to judikát, který se týká vlastně sporu věznice. Jo, s tím exekutorem a vzhledem k tomu, že je to státní instituce, já ho nemohu zveřejnit. Nemohu, já dám třeba na stránky citaci z toho judikátu, to mohu, v tom nikdo nebrání, protože nikdo neví, o koho jde, co se děje, či jsou jednací, nezjistí to. Domluvíme se. Já jsem chtěl říct, že to, ta zkoumání možnost budoucího příjmu, to jsem tady měl jako druhou poznámku, ale jinak opakuju, protože mě prochází těch věcí týdně, řekněme desítky, tak opravdu judikáty jsou postavené i na tom, že nemajetnost tvrdí pouze povinný, netvrdí je exekutor. Ano. A vy předpokládáte, že když bude moct zastavit bez souhlasu oprávněného, že v tom případě se zvýší tady tahle... Přesně tak, exekutoři chtějí zastavovat. Protože pro mě jsou to pouze náklady. Jo, oni tu součinnost dělat musí, ze zákona, i u těch marných exekucí, u kterých ví, že v životě nic nevymohou. Já to chápu. Jo? Bylo by možná dobré, kdyby, když navrhne povinný zastavení pro nemajetnost, že by měl povinnost exekutor to jako kdyby buď ověřit, potvrdit nebo něco takového. To stoprocentně, jo. Ale to je právě to, o čem se bavíme. On by mohl zastavit automaticky, na žádost. Jo? Nemusela by se zdůvodňovat milion věcí, jo? Nemusel by to jít k soudu. Ale zastaví exekutor. Dobrý den, prásk, vy tady tu exekuci máte zaparkovanou, pane, u mě 8 let. Já jsem na vás dělal každýho půl roku součinnost, nemáte účty, nepracujete, mobiliární majetek jsme u vás žádný nezjistili. Přesně tak. No jo, no tak co já s váma budu dělat, že? No tak prostě tu máte, já tu exekuci ukončuji. Ukončuji s tím, že už ji nikdy nikdo neobnoví. Počítá se tam s opravným prostředkem pro oprávněné? Ne. Tím to skončí. Ne. Bohužel ne. Já vím, že oprávnění budou řvát a říkat, co když někdo toho exekutora zaplatí a on to ukončí. Přesně čekám tuhle diskuze. Spíš si myslím, že budou namítat ty budoucí příjmy. Tak, ať namítají budoucí příjmy. Poslední dotaz, existují u nás rozsudky, tak jako v Německu nebo v Polsku, že povinný není povinen platit náklady za exekutora, ale soudním sporem bylo nařízeno státu, aby to zaplatil stát. Ne. Není takový rozsud. Ne. V Německu a Polsku. No, ale my je nemáme. My je nemáme. Přátelé, jasně. Mě to můžu. Fakt, jako zdržela jsem se víc, než jsem chtěla, fakt jsem měla být pryč. Moc děkuju. Vůbec není za co. Děkuju moc za to.